Vítejte na utajované základně. Věnovali jsme se zde již různým hrám, též různým počítačům. A tak je na čase trochu změnit téma a podívat se na knihy. Moudrost lidstva a jeho kulturní dědictví je totiž v knihách a národ spoléhající pouze na slovesnost a hmotnou kulturu je odepsaný národ. Proto třeba firma Apple vybavila národ uživatelů svých 8-bitových počítačů bohatou knihovnou. Návody BASICu, DOSu a podobně. Tento svazek teď ale můžeme půvabně odsunout pryč, protože vyšel krásný, nový, velmi úplný uživatelský manuál, který v podstatě shrnuje vše staré a přidává i to moderní, nové. Takže se seznámíte nejenom s různými modely Apple 2 a periferiemi, nejenom se naučíte programovat v BASICu, ale sáhnete si taky na DOS, ProDOS, naučíte se síťovat přes Apple Talk, přes modem, přes moderní ethernetové karty, vyzkoušíte si například webový browser přes Contiki na 8-bitu, nebo webový browser hezky v grafice na Apple 2GS. Stáhnete si software přes FTP. Seznámíte se s GSOS na Apple 2GS. No prostě všechno, co kdy o Apple 2 bylo napsáno, jak v těch dobách starých, tak i doplněno o ty moderní záležitosti. Vše v jednom. No a protože lidé kolem Apple 2 zřejmě rádi píšou, A protože lidé kolem Apple 2 zřejmě rádi píšou, máme tady další publikace. Programování Apple 2 v Assembleru vycházelo původně v časopise na pokračování. V moderní době dáno hezky dohromady do jedné knížky, pěkně uspořádáno. V mém případě dokonce s podpisem editora. Od doktora Stevena Weyricha, Sophistication and Simplicity, je to anglická kniha o historii Apple 2, nebo respektive ne tak technická, ale spíš o komunitě kolem Apple 2, čili probírá i různé časopisy, ať už komerční nebo klubové, různé BBSky a síťové služby, rozvoj softwaru a popisuje lidi, kteří se v komunitě kolem Apple 2 pohybovali. Stojí to za to. A nesmím zapomenout, i tyto knihy podepisuje osobně autor. Abychom si přihráli taky českou polívčičku o mikropočítačové revoluci od Pavla Tronera, jste jistě slyšeli, však to taky je počin už nějakých 9-10 let na světě. Doplňuje jeho články, které vycházely na Živě. Pro ty, kdo radši něco méně technického, ale mají rádi obrázky nebo estetiku těch 70. 80. let, pro ně je tady kniha Home Computers, Stoicons, Head a tak dále, která obsahuje, jak jsem říkal, hlavně různé obrázky počítačů, stovky počítačů, které se v těch 70. 80. letech objevily a mohly něčím designovým zaujmout. Takže taky spousta těch fotografií jsou detaily různých prvků typu chladiče, kartridžové šachty a podobně, které přišly fotografovi zajímavé. Ovšem, například tady se snímků
Oriku Atmos těžko zjistíte, že tyto do kroužku zahrnuté štěrbiny jsou výstup speakeru, reproduktorku, který je na spodu počítače. Spodek počítače tady bohužel vyfocen není. Dost často ty detaily bývají vytržené z kontextu a je to spíš tak jenom podívat se, jak krásně to vypadalo, než se něco dozvědět. Tomhle bude o něco zajímavější, trošku starší počin, DLT, opět čistě na design zaměřená publikace, která se věnuje hlavně těm designům, které se nakonec neuskutečnily. Například tento žlutý nebo červený počítač od IBM. Nesmí chybět již zemřelý Rick Dickinson s designem pro Sinclaira, QL-ko 128 a další jím chystané počítače. Pozornosti milovníků designu nemohlo uniknout ani oblíbené kuchyňské prkénko, i když jeho základem byly počítače, které se staly v internetu prvními routery. Rovněž tak ataristy asi úplně nepotěší, že původně si IBM mělo 8-bit licencovat od Atari, nakonec od toho upustili a vyrobili si tu svoji příšerku, kterou používáme dodnes. Jak říkám, starší počin, ale je to velmi zajímavé. Převážně na hráče zaměřený projekt Game Machines asi znáte. Vychází pravidelně aktualizovaný, tohle je vydání někdy z roku 2005, takže tam ty úplně nejaktuálnější informace nejsou, ale poměrně krásně se věnuje nejenom 8-bitovým počítačům, ale i herním konzolím. To je publikace, která je opravdu jakýmsi katalogem. Když je řeč o katalozích, nelze přehlédnout něco, co se jmenuje Perfect Catalogue. Je to pro našince bohužel japonsky, ale věnuje se to světu MSX a najdete zde všechno o MSX. Snaží se zahrnout pokud možno všechny MSX počítače, které se vyráběly, a po jednotlivých letech potom seřazené hry, které byly vydány. Samozřejmě tady jsou s japonskými názvy, takže pokud nemá hra ještě třeba podtitul v latince nebo vůbec ten název v latince, velmi špatně se identifikuje, co to je vlastně za hru, pokud nemáte překladač z japonštiny nebo nejste rodilí polojaponci. Každopádně něco takového, kdyby vyšlo v nějakém nám srozumitelnějším jazyce a kdyby něco takového vycházelo i pro jiné platformy, byly by to opravdu perfektní katalogy. No a pokud vám tyto knížky přišly příliš tenké, tak mám tady nějaký ten špalík na dlouhé zimní večery. A proč je to takový špalík? Věnuje se jedné jediné firmě, ale za to opravdu pořádně. Konami a MSX. Jedna firma, jedna platforma, ovšem je to brané opravdu z gruntu. K hrám jsou tady všemožné informace, často i mapy jednotlivých levelů. Předměty, které jsou v hrách použité, opět mapy, informace třeba o klonech těchto her, které pak vydávaly jiné firmy. I tohle se dá označit za velmi úplný katalog. A je to anglicky, takže si i našinec, který se jazyk ostrovanů někdy učil, počte. Všechno to jsou tituly vydávané někdy v poslední době.
A ty úplně nejnovější, na ty bych chtěl upozornit, vychází pro milovníky Role Playing Games. Dva tituly. Jeden se věnuje CRPG a druhý se věnuje japonským JRPG. Objednávejte, ať máte co číst.